součástí týmu Tableto. Co to Tableto je? No, je to interaktivní kniha pro malé neslyšící děti. Tableto obsahuje text, zároveň obrázky, různé animace a plus také překlad do znakového jazyka. A ona si říká, že je nuda, že už není třeba nějaký překlad. No ale já si vzpomínám, že jsem byla malá. Vždycky, když jsem četla, tak jsem třeba neznala nějaké slovo, nerozuměla jsem, co se ptala rodičů, co to je, co to je. A rodiči mi to museli různě vysvětlit, nebo se oni čem bavili a já zase jsem zachytila některá slova, ale už jsem nerozuměla celému programu toho sdělení. O čem se to baví? Jak mi to vysvětlí? No. A u toho čtení zase jsem hledala ty slovíčka, o kterých oni mluvili, ale jak mluvili třeba v nějakém jiném než základním tvaru, už jsem nevěděla, která by je. No a proto si tady můžeme ukázat tohleto. Podívejte, takhle to vypadá, když píše neslyšící. Tohle je gramatika neslyšících. Oni neumějí úplně přesně tu gramatiku vašeho českého jazyka. A pak na nás jde trochu jako na cizince, protože to vypadá, kdyby psal cizinec, ale já jsem přeci Češka, jenom neslyší. Co je můj problém? Problém s gramatikou, protože slovosled je jiný než v znakovém jazyce. Skloňování dělá problém, protože můj jazyk je český znakový jazyk a v tom je ta gramatika opravdu jiná a s češtinou nijak nesouvisí. Takže proto tohle, co je možnost, tak můžete vědět, že si opravdu píšu a je to tak problém. No, teď rozsvítáme tu knížku jako neslyšící. Ježíš, slovo, nerozumím, nevím, prostě nebaví mě to, no tak to odložím tu knihu. Jak to vyřešit? My myslíme, že řešení je Tableto. Já jsem Mariana a jsem z týmu Tableta společně s Berenikou a dalšími, které vám ještě představím. A myslíme si, že pokud bychom nabídli neslyšícím dětem knížku, která by nebyla jenom knížka, ale která by byla interaktivní aplikace, která by je protáhla příběhem, která by nabídla ten příběh prostřednictvím obrázků, her, videa ve znakovém jazyce a samozřejmě také nějakého textu, aby se k tomu čtení konečně dostali, tak bychom jim umožnili nějakým způsobem objevovat svět, který okolo nich je. Je tady 50 tisíc dětí v České republice, je 50 tisíc dětí, kteří chtějí číst. Ty děti chtějí číst a nějakým způsobem nemohou. Proč? Nejsou to pouze neslyšící děti, pro které je český jazyk cizí jazyk. Ale jsou to také děti imigrantů, cizinců, kteří tady vyrůstají a mají jiný mateřský jazyk. Jsou to děti romské a jsou to třeba děti s dyslexií. A já myslím, že když si představíte vaše známé, případně vaše rodinné příslušníky, tak víte alespoň o někom, kdo má někoho, který nerad čte, má problém s čtením. Nebo možná vy sami jste neradi četli, ať už z jakéhokoliv důvodu. My jim chceme nabídnout hru, která velice bezjednodušené, schematizované podobě může fungovat takto. Máme příběh tří zvířátek žijící v domečku, ze kterého odjela jejich Anička, kamarádka Anička na prázdniny. Odjela do daleké země a jim se stýská. Máme psa, papouška a kočku Tímu. A oni přemýšlí, co dělat, když se začíná s ním stýskat a neví, co dál. No a v tom najednou jim přijde dopis, pohled, hromadu různých razítek z daleké cesty a oni se rozhodnou, že se vydají právě tam, kde je Anička, protože tam třeba potkají a budou si s ní o tom vyprávět. Vyberou si třeba Británii, vyrazí do Londýna, zleží mnoha dobrodružství, překonají mnohé překážky, dokonce si možná nakoupí nějaký ten suvenýr, Aničku nepotkají, dáte se zpátky a tam čekají, Anička tam to vyštění. Můžou si sem tam zahrát nějakou hru a probrat si některé ty věci, které se naučili během té cesty, zkusit si zahrát na různá slova, která se naučili, nebo si zopakovat, jaké příběhy zažili a najednou jim došle další, dojde další pohled. A tak se vydají zase do nějaké jiné země. Neboli postupně si skrze ten světadíl a skrze ty pohledy vybírají jednotlivé kapitoly hry, vydávají se dál a dál, poznávají nové světy, nové kultury a mezi tím se jen tak mimochodem učí číst. Tableto totiž vidíme, to by naši vizi, jako otvírání nových světů. Otvírání nových světů mezi malými dětmi a jejich rodiči nebo prarodiči, otvírání nových světů mezi informacemi, které neznáme a které mezi díky čtení můžeme poznat, nových světů mezi slyšícími a neslyšícími a jejich vzájemné poznávání a třeba také nových světů, kdy se překoná strach, aby se z toho čtení stala radost. Jak na to? Je to těžké. Budeme se snažit přemýšlet systémově a říct si, kdo má největší zájem na to, aby ty děti četly. Jejich rodiče, jejich učitelé,
a také knihovny. Knihovny neví, jakým způsobem přilákat nesešící děti a děti, které mají nějaký odpor ke čtení. A my víme, že můžeme nabídnout nějaké řešení. Zároveň potřebujeme sponzory. Naše aplikace musí být zdarma, musí být dostupná. To znamená, že my se napojujeme na Google, na Apple a na další, kteří mají zájem o to využívat nějaké technologické aplikace a inovace ve vzdělávání a v rozvoji čtenářství, což je obrovský globální problém. A také vytváříme komunitu. Komunita pro nás jsou především právě rodiče, ať už děti neslyšících nebo děti s dyslexií, učitelé, kteří je musí učit a neví jak na to, a také knihovny, které zoufale touží, že budou mít nové čtenáře a vůbec neví, jak na tady tu skupinu cílit. Neví, jak s ní mají komunikovat a často ani neví, že jsou to cizinci v našem vlastním státě. My máme v současné době právě se dopékající web www.tablet.cz, který míří právě na tu cílovou skupinu rodičů, učitelů a knihovníků. Ti se tam mohou setkat s informacemi o tom, jak to funguje, jak to můžou dospět, ale také se zkušenostmi lidí a s názory lidí, kteří takovou situaci procházejí a možná mají podobnou zkušenost jako oni. V současné době jsme na Social Innovation Campu a začínáme s webem. Nicméně, co nás čeká, je to budoucnost. Sítujeme organizace, začínáme pracovat na sociálních sítích, snažíme se podat žádost o Think Big u O2, abychom pokračovali s dalšími a dalšími kapitolami. V polovině ledna chceme mít první dvě kapitoly tableta hotové, zároveň je postupně uveřejnit jak komunitě v Praze, tak komunitě v Brně a zorganizovat seminář pro knihovníky a učitele. Protože to, co bude náš problém, je, jak s tabletem pracovat, aby se nestal jenom nějakým nástrojem, který ty lidi mají doma. Děti se ho občas straně podívají, přečtou si a je to. Ale aby přes ten tablet začali pracovat s někým dalším, začali spolupracovat s ostatními dětmi a čistě třeba společně s rodiči před spaním. Na co použijeme těch 50 tisíc? Použijeme na to, abychom právě tablet dostali do škol a do knihoven. My máme peníze na to, jak ho rozvinout. Jak je rozvinout teď první dvě kapitoly. Na to máme. Ale chceme se dostat k těm knihovnám, dostat k těm učitelům a naučit je s tím tabletem pracovat. Tohle je náš tým. Nebojte se nás, my se nás taky nebojíme. My jsme jenom v úžasu nad tím vším, co jsme za tady ten víkend dokázali. Neboť kromě mne a Veroniky máme další dvě kolegyně, které tady nejsou, ale my jsme víc edukativní a víc dramaťácké a pedagogické. A potom jsme tady sehnali naprosto dokonalé marketáky a game designery a dokonce i občas hostující programátory, kteří nám pomohli se dostat přes ty úskalí, které takováhle věc má. A já bych ráda ještě jednou pozvala Veroniku. Protože Veronika je naprosto nedocenitelný člen týmu. Veronika má naprosto svébytnou jedinečnou životní zkušenost z toho, jaký je to být členem kulturně jazykové menšiny ve světě, který o takovém problému vůbec neví. Jaký je to být malý dítě, který nechce číst, protože mu to prostě nejde a permanentně v tom selhává. A proto bych ji ještě jednou požádala, aby zkusila vlastně vysvětlit, na co to vlastně všechno má být. Tak, já bych vám to chtěla nějak osvětlit, ukázat, představit, jak to bylo. Znáte to, že jo? Malé děti se pořád tají, proč a jak? No, nechápou to, že jo? A teď ty rodiče, jak jim to mám vysvětlit, jak to udělat, jak to jenom říct? A je potřeba najít nějaký vizuální podnět, něco jim ukázat, aby to lépe pochopili. To obvykle znáte, že jo? A pak ještě puberta. Všichni děti zdorují, nic je nebaví, nic nechtějí dělat, nic se jim nelíbí. A rodiče jsou z toho nervózní, už nevědí, jak to vysvětlit, jak to dítě podpořit a co s ním vlastně dělat, když takhle prostě zdoruje. Já samozřejmě děkuju mým rodičům, oni se opravdu snažili, hrozně ochotní. Proto tady dneska můžu s vámi stát, protože to období bylo fakt těžké. No, moje rodiče, říkám vždycky, měla jsem velké štěstí, ale otázka je, všechny rodiče, všech dětí se takhle hodně snaží, tolik péče jim věnují. Jinak jsme řešili tableto.